ještě než odkliknete z tohohle videa, protože si určitě říkáte, že se tady zase dozvíte ty klasické typy, jako více spánku, více pohybu, více zdravého jídla, tak vám chci říct, že v tomhle videu to nebude takhle. Mám tady totiž pro vás opravdu 5 jednoduchých, efektivních denních návyků, který můžete začít dělat v podstatě hned, teď, nebo zítra, nebo kdykoliv budete chtít a uvidíte výsledky víceméně hned. Samozřejmě jsem se rozhodla, že tyhle ty klasické typy jako více spánku sem prostě dávat nebudu, protože to slyšíte všude. Dala jsem si trošku záležet, zamyslela jsem se nad tím a napadlo mě opravdu 5 takových typů, který já dělám automaticky, víceméně už teďkom, ale věřím, že většina z vás je nedělá. Takže si je tady pojďme rovnou zhrnout. Takže první takový tip je, že každý den dělám vlastně nějakou produktivní činnost. Ono možná nemáte třeba co na práci, nebo zrovna prostě máte volný den a není nic špatného na tom, že prostě jednou za čas si chillujete a celý den nic neděláte. Ale pokud jste člověk, který vlastně nemá za ten den žádný program, kdy vlastně máte každý den volno, tak si myslím, že je tohle poměrně dobrý jako dělat, protože pak máte takový ten dobrý pocit ze sebe jako jo, já jsem dneska udělala něco nebo udělala něco produktivního, můžu na sebe být jako pyšná. A myslím si, že tohle je strašně super, že vlastně nejste jako zaklíněný v tom jako každodenním koloběhu, kdy vlastně nic neděláte a když se nikam neposouváte, takhle ze sebe máte prostě dobrý pocit z toho, že jste udělali nějakou produktivní věc. Ono to nemusí být nic jako velkýho, stačí třeba uklidím si pokoj, nebo uklidím si stůl, jako je to úplně jedno, nebo cokoliv vlastně, nebo něco upeču třeba. Je to vlastně fakt jako úplně jedno, anebo víte co? Něco si přečíst, prostě stačí něco si přečtu si 20 stránek, 10 stránek, naučím se něco novýho, anebo prostě udělám jen něco, co jsem dělala, nebo co jsem chtěla dělat, ale neměla jsem na to zatím čas, ono totiž to nemusí být jako vůbec těžký. Činy tyhle návyky, co vám tady budu říkat, vlastně nejsou těžký, jsou vlastně úplně jednoduchý, proto jsou tak super, že můžete vlastně dělat úplně jednoduše a pokud bych tady měla jako odraz ze světla, tak jako sorry, ale já tady mám prostě světlo a ty brýle jsou blbý v tom, že se to odráží, jo. Budu se snažit být nahlá tak, aby se to neodráželo. Pojďme se vrátit k tomu, kde jsem byla. Prostě jde o to, že to nemusí být ani těžký, stačí fakt nějaká činnost, kterou jenom chcete dělat, jenom jste se k tomu nedokopali, může to být zábavnýho něco, nikdo neříká, že to musí být těžký, prostě může to být zábavný, proč ne? Další tip, já strašně ráda sleduji východ slunce. Já miluji úplně takový to, když je prostě ráno a vy se díváte z toho okna a sledujete ten, jak se rozjasňuje, protože já stávám o 4:30, takže já to víceméně vidím, jako nemám spokoje přímo výhled na, že bych viděla takový ten klasický východ slunce, jako v těch filmech, víte co, ale vidíte, jak se rozjasňuje a mě to dává takový strašně dobrý pocit, protože když stanete dřív a začnete něco dělat už za tmy, tak pak vlastně vidíte, jak začíná ten den a vy zase máte ten dobrý pocit, že už začal den a vy už máte něco hotového, že ještě ani pořádně ten den nezačal vlastně a že vy už máte nějakou produktivní činnost hotovou. Já ráno teda doporučuji dělat něco, co se vám chce dělat, ale nemáte na to čas, protože pak budete mít důvod stát, ale to zase na jiný videjko trošku. Každopádně já prostě ráda stávám brzo taky kvůli tomu, že prostě vidím, jak se prostě rozjasňuje venku a jak začíná být světlo. Takže to je takový můj tip. Jenom taková malá vsuvka. Pokud mě na kanále ještě nemáte odběr a líbí se vám moje tvorba, chtěli byste mě podpořit, mě nebo můj YouTube kanál, tak budu moc ráda, když dáte odběr, protože mi to opravdu moc pomůže, pomůže to mému kanálu. A tak, a teď se pojďme vrátit. Třetí tip je takový, že řekněme, že ne každý ho dodržuje, protože ne každý mu to úplně vyhovuje. Jde o to, že byste si měli dělat pauzy. Teď jsem o víkendu stříhala video, to video jsem stříhala asi 8 hodin celkově a samozřejmě jsem to nedělala naraz, ale měla jsem to rozdělený do více dnů, třeba do 2 do 3. Každopádně jde o to, že vy třeba to video stříháte 2 hodiny v kuse a teďkom ležíte, já třeba u toho ráda ležím v posteli, protože na té židli je to strašně nepohodlný, já mám docela jako tvrdou židli, to není žádný met, takže nerada sedím jako zkroucená u toho stolu, takže si ráda lehnu do postele. A když ležíte 2 hodiny v posteli ve stejné poloze, tak vás budou bolet záda.
Proto já prostě si říkám, nebo říkám, prostě proto já pak vstanu a jdu tancovat. Prostě udělat nějaký pohyb, trošku se jako pohnout a fakt jako ráda tancuju takhle v té pauze víceméně. Dám si třeba půl hodinky pauzu a jdu se zatancovat, nebo si jdu zaběhat mezi tím. A to samý platí úplně u všeho, prostě ať už děláte školu, že u toho sedíte hodinu, hodinu dvě, teď sedíte u toho stolu a teď se to koukáte, prostě udějte si pauzu a běžte dělat cokoliv, prostě něco takového, ale co úplně jako změníte ten, to, co jste dělali doteď, aby to byl takový ten kontrast, jakože teď jste seděli, tak pak se budete jakoby hejmat. Čtvrtým bodem je overthinking. Já si nemyslím, že mám angličtině u všech slov úplně špatnou výslovnost, třeba jako vision board, jo, jako není to špatný, ale prostě já neumím vyslovit slovo pink, já nevím, prostě mě to nejde. Prostě pokud nevíte, co to je, tak je to, kdy moc přemýšlíte, jednoduše. Je to vlastně, když máte o něčem jako obavy, a já si prostě třeba o něčem mám obavy, prostě, že test píšem, jo, a teďko já to se stane, a co, jak to udělám a tak, a teď si říkám, a co když dostanu, já nevím, co když tam bude taková otázka, já to nebudu vědět, jak to a prostě už se do toho motám, kdy prostě fakt přemýšlíte, děláte si úplně vše možný scénáře. Já si prostě tuhle tu chvíli si vždycky říkám stop, prostě overthinkuješ. No prostě si řeknu stop, přestaň, jako moc přemýšlíš a jako musím se vyloženě upozornit na to, že to nemám dělat, protože to je můj zlozvyk a myslím, že to je zlozvyk většiny lidí. A jakmile si dokážete zastavit tohle sto a říct si jako stop, nedělej to, tak si myslím, že máte poměrně jste si jako ušetřili velké množství starostí, protože si umíte říct nebo umíte rozpoznat, že to je ve vaší hlavě a že vlastně vy moc přemýšlíte a že máte přestat, že prostě to není dobrý. A od té doby, co si tohle to říkám, samozřejmě ne vždycky, ono totiž někdy se dostanete do bodu, kdy to nejde a kdy je to tak jako silný, že to prostě nezastavíte, i kdybyste chtěli. Ale pokud se jedná o takový ty klasický blbosti prostě, cokoliv, já nevím, máte trému, že si jdete jít koupit něco do obchodu, příklad, tak si myslím, že trochu tréninku se tomu dá v některých případech zabránit. Takže tak. A dalším bodem, pátým bodem, posledním bodem, který jsem začala aplikovat poměrně nedávno. A musím říct, že vlastně jsem si, až teď si vlastně uvědomuju, že jsem předtím jedla strašně rychle, protože pátým bodem je jíst jídlo v klidu. Já jsem předtím jedla tím stylem, že jsem si prostě dala jídlo a tím, že mě moc chutnalo, tak jsem ho do sebe snažila se co nejvíc, nejrychleji natlačit. A teď se vlastně snažím si to jídlo vychutnat a jíst to v klidu. A abyste měli představu, snažím se to jídlo jíst takových 10 minut. Oběd 10 minut, já nevím, večeři 10 minut. Protože ono si to řekne, to je 10 minut, to je docela málo, ale já jsem dřív to jídlo měla snězený oběd, třeba snězený za 5 minut. A já se nad tím, když třeba jím, tak já se nad tím nepozastavím, nebo pozastavím, ale řeknu si jako aha, teď musím zpomalit, už to jím moc rychle, řeknu si jako jíš to moc rychle, prostě zpomalej, jsi to pomalu vychutnej si to. Já si to jako vychutnávám, ale prostě to jím rychle. Což taky se váže další věci a to, že já se ráda dívám na něco, když u toho jím, Dobrý. Já prostě se dívám vždycky na nějaký seriál a nebo nějaký YouTube video, na YouTube video se dívám většinou. Takhle, já strašně ráda vychutnávám jídlo, ale strašně ráda, já nemůžu prostě jíst v kuchyni, protože tam se prostě někdo tam většinou chodí a někdo tam taky dělá jídlo a mě to prostě vadí, že já se to tak nevychutnám. A i teďkom oběd jsem si už snědla u své pokoji, protože já si teda víc jako vychutnám, když si u toho něco pustím v klidu a budu se to tady jíst v klidu, než abych se dělala u toho stolu, narvala to do sebe rychle. A vlastně se to tak ani nevychutnala pořádně. Takový menší tip ode mě. Určitě znáte přísloví, bez práce nejsou koláče. Takže vy si řeknete, měla bych dělat školu a taky bych se měla najíst. Co budu dělat prvně? Udělám školu, protože bez práce nejsou koláče. A víte, co bych si řekla? Já dám si jídlo. A víte proč? Protože já jsem to zkoušela první školu, ale já když jsem prostě hladová, mají to tak všichni. Když jsme hladoví, tak jsme protivní, netrpěliví a pak nám to stejně nejde. Navíc já se u té školy občas tak jako naštvu, že
mě z toho pak úplně zle prostě reálně a pak když se mám jít najíst, tak si to jídlo nevychutnám, protože mi prostě blbě, jako, že prostě se třeba fakt ty školy naštu, že mi to nejde. Takže já prvně se v klidu najím, abych byla najezená, v pohodě, a pak jdu dělat něco, co musím, tak se na to jakoby posilním a pak je to, ne, že bych jako řekla úplně OK, ale je to snesitelný.